Dokud neuděláme něco velikého, zůstaneme národem malých zmrdů. Všechna čest inženýrům ze Škody Transportation. A skoro ani není poznat, že jejich denním chlebem je výroba tramvají. Loď je to festovní, všechny systémy fungují, jak mají. Všechno bude v pořádku. Byl v nádrži trénovat stav bez tíže. Nejspíš se tam zase přemnožili úhoři. Jak moc je tenhle kosmodrom bezpečný? Drží se v první 20. A kolik je tak kosmodromů celkem? 11. Lepší voda je především k vnitřnímu užití. A co je to ta lepší voda? No, to je jako dobrá voda, ale lepší. Tada! Je tu sráč. Prosím? Srač. Svaz Rusů a Čechů. Moment. Je to matrioška s podobou vašeho prezidenta. Ty jsi propašoval na palubu alkohol. Já jsem nic nepropašoval, já jsem ho normálně přinesl. Generál Hrdina byl zraněn při osvobozování Československa. Nevypadá tak starý. Myslíte druhé osvobozování Československa? Jak? Aha. Já vás teď neslyším, vypadáváte mi. Olik mát HR. Promiňte, pánové, pan ministr není obeznámen s Ruskou diplomatickou školou. V podstatě jde o to, že říkají přesný opak toho, co chtějí udělat. To rozhodně popíráme. Řekněte mi, kde je posádka. Slyším vás dýchat. Oni používají Ruskou diplomatickou školu a my českou. Co je česká, sakra? Se začátku dělat ramena, pak začít fňukat a doufat, že to za nás vyřeší Američani. Haló. Promiňte, pane ministře, ale je tady Čupka. Sláva. To Čupka? Česká unie pro partnerství a kooperaci s Amerikou. Haló, a i vám. Polynésie. Někdy příští měsící budeme vyhlašovat válku. Polynésii? Naši experti tam udělali pár vrtů a zjistili, že je tam ohrožená demokracie. Klasika. Obraz necháme a ta slepice se tam dodá digitálně. Ale to je včela. Tak snad nikdo nic nepozná. Promiňte, pane ministře, ale on se bude prodávat Karlštejn? Cože? No, volají Rusové, že ho kupujou. Fakt voní po Borovicích. Měli bychom se už konečně rozhodnout, jestli si budeme dál vydržovat Karlštejn, nebo jestli zvýšíme třeba porodné. Nevíte, čím ty kuřata krmí? Já mám pocit, jako by mi po nich rostly prsa. Nebojte, zvyknete si. Nic už nestojí v cestě tomu, abychom se my, Češi, stali prvními Slovany na Měsíci. Kapitánův deník den 5. Právě nás trhli Poláci.